Podívej se, jaký jsem ti splašil vozej. Epes rádes. Budeš jezdit jako baron Hnida. Je to moc statečný chlapec. Na jednu stranu je dobře, že se stal mrzáčkem už jako děcko. Děti to dobře snášejí. A člověk si tak líp zvykne. Neplač, mami. Já se přece uzdravím. A budu zase chodit. Budu skákat i přes takový kaluže. Přes všecko, co ho potkalo, je to šťastné děcko. Mně už ta špatná noha vůbec nebolí. Podívejte se. Je to hrozně srandovní noha. Pane Ježiši. Mám ti pomoct? Ne, jde to docela dobře. Podívej se, co dělá ten hřebeček nohama. Já mu na nohy nevidím. Pravou zadní dělá delší krok, tati. Tak já tě no ne. On se srovná. Melku, uč nám Šimla. No ba, Potr by mě dal pár facek. Potr se nemůže zmaštale vidět. Se bojíš? Bojíš se? On se bojí. Se bojí, já prrrr. Musím se naučit jezdit na koni. Půjčil bys mi někdy Šimla? Za koukací papírky. Jak se chceš naučit jezdit, když pajdáš? Jak se chceš s těma nohama posadit na koně? Co pak se sedí na nohách? Od kdy? Sedí se přece na zadku. Nestarej se, nějak to vymyslím. Nepomáhej mě. Nepomáhej mu. Au! Nechte mě. Mně nic není. Jde to krásně, překrásně. Vole, nejdřív se musíš naučit jezdit pomalu, pak můžeš teprve klusem, anebo cvalem. Já vím, kluci, já už si dám pozor. Vozík tam nech, přiveď koně. Ty toho nemáš dost. Čeho? Ještě jsme přece nezačali. Stůj!
Kolikrát jsi už spát? Ani jednou. Jenom jednou. No proto. Protože máš špatné boty. Když chceš rajtovat, musíš mít rajťácký boty. Dobře se drž, smrade.